Kečup, kečup, kdo by neznal kečup? Ke všemu se hodí, v žádné množství neuškodí, proto nečekejte, i hned si ho dejte. Když už na to sejde, rajčata si dejte. Tato známá pochoutka, naše tajná choutka, perníková chaloupka, fuj! Ten, kdo nejí kečup, je pěknej srap, tohle musí jíst i nejdrsnější chlap. Kdo nejí kečup, ten není Čech, bude sedět ve vězení o čtyřech zdech. Kdo se bude bránit, bude se přít, bude pak do konce života na poli dřít. A tak se nebraňte, přistupte k nám, dostanete kečupy, které vám dám. Každý pár tisíc si vezme sebou domů, však když budete hodní, tak pár milionů. Pěstujte rajčata, ať jich je dost, dostanete zaplaceno to naše cnost. Kupujte pole, jezděte na kole, ať splníte Green Deal, ať je graf dole. Musíte se snažit a pracovat tvrdě, ať můžete stát pěkně hrdě. Proto jeste kečup, žijte tak zdravě, jen stačí přemýšlet ve svojí hlavě. Vy na to máte, vy to dáte, za všechno dostanete medaile zlaté. Tak se mějte, já už musím, jen to ve vládě prosadit zkusím, so bye!